Jmenuji se Drtikol. Drtil jsem kola, která mne svírala. Jsem fotografem. Fotografoval jsem světlem. Píši do duše lidem světlem poznání. Narodil jsem se v Příbrami 3. března 1883. Můj otec měl obchod se smíšeným zbožím. Byl to velice vzdělaný a sečtělý člověk a velký dobrák. Vychodil jsem obecnou školu a nižší gymnázium. Učil jsem se dost mizerně. Ne proto, že jsem měl špatnou hlavu, ale protože jsem radši maloval a četl knihy. Ze 4. třídy gymnázia jsem šel na učení na fotografii. Dělali jsme od 7 hodin ráno do 7 hodin večer. Hodinová přestávka v poledne. V zimě to bylo lepší, protože byla brzo tma a elektrické světlo nebylo. Za to vypírání fotografií ve studené vodě nebyla žádná slast. Omrzly mi ruce a památka na učení mi zůstala dodnes. Po vyučení jsem šel do Mnichova do umělecké, fotografické a malířské školy. Byla to dobrá škola, kde se vyučovala nejen fotografie, ale i malířství, kreslení, chemie, fyzika a optika. Sám od sebe, z vlastního popudu, přestal jsem věřit v Boha. A zase samotného mne napadlo, dívaje se kdysi na západ slunce, že slunce je ten můj Bůh. A počal jsem slunce milovat. Motiv krajiny obcházím ze všech stran. Vyhmatávám takřka ono místo, z něhož čočka zachytí nejhovornější výraz krajiny, která mne upoutala. Volím bod, z něhož světla a stíny se rozloží v klidu, harmonii, z něhož noty světel a stínů se složí v melodii, jež mi zřetelně zazní a rázem je mi drahá. Na jaře 1903 jsem byl odveden. Jaká to vojančina byla za Rakouska, že to byl samý drill a parádemarš, je známo. Sloužil jsem u 102. pluku. Po vojně jsem se udělal pro sebe v Příbrami. Pamatuji hroznou katastrofu v Příbramských dolech, kde při požáru zahynulo přes 300 horníků. Nemuselo jich tolik zahynout, ale jeden moudrý vrchní rada nařídil, aby se lila voda do dolů. Následek toho byl, že kouř a plyny se rozlezly do všech i těch nejvzdálenějších štol a horníci se plyny otrávili a udusili. Thank you.
Protože nebyly v Příbrami pro mne a moje umělecké aspirace příznivé podmínky, odejel jsem do Prahy. A po čase jsem ještě s jedním fotoamatérem, inženýrem Škardou, založil bytový fotoateliér ve Vodičkově ulici, nároží Jungmanovy třídy. Teprve tady v Praze jsem mohl uplatnit všechny svoje umělecké vlohy. Ateliér se stal dostaveníčkem všech umělců a vynikajících lidí té doby. Táž věc mluví docela jinou řečí, podíváte-li se na ní z té nebo z oné strany. Když jsem dělal staropražské dvory a dvorečky, šel jsem mnohokrát na totéž místo, abych zastihl osvětlení onomu zákoutí nejpříznivější. A přesto ještě teď, když jdu někdy týmiž místy ve dne nebo v noci, překvapí mne neobyčejně krásný výraz některého motivu, docela pro mne nový. Nejčastěji mojí myslí táhly obrazy toho světa zašlého, kde ještě bozy se uctívaly v posvátných hájích modlitbou, zpěvem a tancem, kdy ještě nymfy oživovaly vody, fauni skotačily s najádami, kdy bozy a bohyně sestupovaly ze svých nebeských výšin na zem. Och, kráso světa zašlého, jak tě miluji. Či osud určil by mnou zanikl můj rod, poslední svého rodu, drtí kol. Drtí kola, drtím kola, kola, jaká? Na nic. Zítra to bude 31 roků, co jsem se narodil. 31 roků. A co jsem udělal? Toť věru k smíchu. Nic. A dvakrát nic. Když jsem řekl, že musím jít do války, neměla si ani dosti taktu, jednocitu. Myslela si na toho, který je mým sokem. Či si mě chtěla ještě více ranit. Pamatuješ, jak jsem ti nabídl prstýnek? Jak jsem plakal, po kolenou se plazil k tobě. Prosil, žebral o tvoji lásku. Pamatuješ na ten den? Tak chtěl bych umřít jako Kristus. Rozpjat, přibit na kříži. Umřít pomalu, co kapka po kapce z mých žil by tekla. A chtěl bych, bys mě uzřela, když již nemohl bych tichým umíráním zmožen ani oči otevřít, bych naposledy sem tě mohl zlíbat. A když bys políbila moje rty, chtěl bych svoji duši v tebe vpustit. Tak chtěl bych umřít. A moje smrt by byla krásnější než ta Kristova. Nenarodil jsem se proto, aby mě žena milovala. A rovněž na celém světě nenajde se žena, která by se mnou chtěla sdílet můj osud. Nevím, co je to, jestli v mém zevnějšku, či mojí mluvou, či Bůh ví čím, že mám takovou smůlu. Nakonec jsem přišel k tomu, že ženami opovrhuji jako tvory zvířeckými, méně cenými. Že nejen ústy, ale i skutky vyznávám, že všechny ženy jsou jen krásné samice, krásné vázy, modely, rozkoš. A že jsem si vytvořil zvláštní typ ženy, která panuje v mé bláznovské palici. Typ, který snad nikdy neexistoval, který snad kdysi byl, když ještě bohyně byly na světě. Typ ženy černé, snědé, se silou duševní i tělesnou jak muž, hádě. S ňadry tvrdými jako ocel, se žádným břichem a se zvláštním pohlavím. Jsem perverzní. Jen perverzní lidé mohou vykonat velké činy. Ale musí to být perverze čistá, vyvěrající z vlastních hlubin člověka.
Převratu v roce 1918 jsem se nijak významně nezúčastnil, protože jsem v ateliéru měl hodně práce. Dávali se fotografovat všechny významné osobnosti a muselo se to i hned zpracovat. Zisk z toho nebyl žádný. Dělalo se to zadarmo. Má-li portrét být dobrý, nesmí mi model být lhostejný. Musí na mne působit vystupňovaným dojmem. Někdy je to krása linií, jindy odraz zvnitřku. Teple prozařující třeba rysy tuctové nebo nehezké, nepravidelné. Musím se zamilovat do člověka, který tu je přede mnou. Musím se radovat z jeho přítomnosti. Často se můj úsudek nekryje s úsudkem osoby fotografované. Té se nejčastěji líbí obraz nejméně charakteristický, nejméně výrazný, totiž takový, jaký zná ze zrcadla. Není pravda, že dítě je přirozené. Je naopak hrozně strojené. Před aparátem vysype všechny možné pózy, jež okoukalo od voskových manekýnů ve výkladních skříních od Kugena, od malé Peggy. Ani ono nechce na fotografii být tím, čím je. Dětskem. V roce 1920 jsem se oženil. Moje žena byla uměleckou tanečnicí a měla svoji taneční školu. Po 6 letech jsem se s ní nechal rozloučit a ona odjela do Ruska, kde byla angažována v Charkovském divadle. Vím, že to byla velká láska, i když to byl rozdíl 16 let od tatínka a maminky. On ji jako mladinkou uchvátil tím, že denně dostávala růže a vypadalo to krásný, máti stále tančila ve všech možných divadlech. Tatínek zase měl v ateliéru svoje umělecké zážitky a miloval hudbu, miloval zvířata, tam vždycky se promenovala nějaká kočka nebo pes ateliéru. No a já tam vyrůstala do těch 5 let. Že nemám už tolik vzpomínek. Takhle malé dítě se těžko už pamatuje na všecko. Jsem-li delší dobu zdržen od práce, přepadá mne hlad a žízeň, jsem nešťastný, fotografoval bych, že bych plakal. Nikdy nesmí být člověk pohodlný, lhostejný k zásvitům krásy. Musí je sbírat, střádat, zpracovávat, protože za chvíli zmizí jako stopy v písku. Pohyb ruky, třeba způsob, jakým si model opře hlavu o dlaň, hovoří o povaze, o energii portretované osoby. Ani nohy nejsou na fotografii věcí nijak podřadnou. Jejich postavení, řekl bych jejich způsoby, vyzrazují o svém majiteli tolik, že je mi to leckdy až trapné. Zadívám se na model v celku, ne na obličej právě vpravený do žádoucího výrazu, a nohy mi vyprávějí o jeho životě, prozrazují nervóznost, hloupost, sociální i duševní třídu. Připadám si indiskrétní. Oko je veliká, krásná kapitola a nikdy neodčtená. Stupnice jeho výrazu se mi stále prodlužuje podle toho, jak se zdokonaluje bystrost mého vlastního oka a jak se prohlubuje má citlivost pro chápání cizí duše.
Zvolna, zvolna, třeba kolik měsíců, třeba kolik let. Rozvíjím svou myšlenku, odkládám ji, nechám ji někdy docela zvadnout, ztrácím ji, když mne už omrzelo čekání. Proti mé myšlence, mému náčrtu, stojí skutečnost tvrdší než křemen. Skutečnost nepřemožitelná. A proto musím čekat. Jsou ženy, které na mne působí jako nebezpečná zvířata. Vyhnout se jim, anebo je spráskat. Jsou jako dravá zvěř. Bůh stvořil člověka k obrazu svému. Že ho nestvořil oblečeného, je jisté, neboť člověk se rodí nahý. A proto se dívám na nahotu jako na dílo boží, jako na krásu samu, jako na nejmorálnější a nejsamozřejmější věc a tvrdím, že by lidé byli přirozenější a upřímnější, krásnější, kdyby více chodili nazí. Fotografie zachycuje vždy mrtvý bod, onen okamžik, kdy jeden pohyb končí a druhý začíná. Mžik, jenž je vyvrcholením pohybu prošlého a jenž je nabit rušností pohybu se rodícího. Já silně doufám, že se jednou zblázním. Och, kdybych mohl tvořit vše to, co mám v hlavě. Všechno to vytvořit. Ty všechny myšlenky, které jsou v té mé palici. Všechno to stvořit. Přišla kdysi ke mně modelka. Vyhublý, nepěkný obličej, hubené tělo, ale neobyčejně pěkné oči. Veliké a smutné. Byl bych chtěl ty oči umístit kamsi do prázdna. Aby tam žili docela svým samostatným životem. Aby tam žili tou svou smutnou krásou. To byl ovšem jen sen. Jméno. Přitom začínal živořit. Kolikrát jsem ani nevěděl, jestli budu mít něco k obědu. A tak se to tlouklo celé ty roky. Až mě to všechno nasralo. Všechno jsem prodal, zaplatil účty a v kapse nezbyla ani vindra. Najmul jsem si vilu na Spořilově a vrátil jsem se ke staré lásce své. Začal jsem malovat. Mým obrazům přijde se na chuť během doby a podle stupně inteligence trvá to déle. Někdo nepochopí moji práci za celý svůj život. Má práce není prodav. Při koncentraci. Cítil jsem, že stojím v prostoru mimo svět a že se dívám na světy, které vířily okolo mne. Najednou se vše zjasnilo, vše svítilo.
Moje tělo bylo jediné světlo a jenom teninká slupka dělila mne od světa a světla kolem mne. Uprostřed prsou byla větší záře a najednou tam zasvítlo intenzivní světlo, bílé a čisté. Vše se ve mně proměnilo v záři. A já tou září vnímal jsem všechny možné démony a hrůzy světa. My jsme se poznali s Fráňou poměrně pozdě, asi tak 5 let před jeho smrtí. První, co jsme dostali, byla taková malá knížečka Slovo Budhovo. To rozdával svým budoucím žákům. Dostali jsme potom některé obrázky. Za něco jsme mu dali 40, 50, 100 korun, protože on vlastně tehdy neměl důchod a žil vlastně z toho, co si vymaloval. Nikdy jsem nechlubil svými úspěchy, svými výstavami. Prakticky o fotografii vůbec nemluvil. On rozdal všechny své fotografie, přístroje a všechny potřeby rozdal Uměleckoprůmyslového muzeu a doba si vlastně nic nenechal. Nakládám-li špatně s věcma, s lidmi, nakládám vlastně špatně sám se sebou. Tenkrát tatínek už málo mluvil, ale byl báječný. Tak jsme se zblížili ohromně a on měl takovou radost, že mám o tu duchovní stránku, že jsem snad zdědila po něm nějaké tyhle předpoklady, že si vzpomínám, že řekl, musíš začít nepředstavovat si Boha jako mimo sebe, na obláčku s vousama, jak se to v náboženství traduje. Musíš ho mít v sobě, musíš ho vidět ve všech věcech, ve všech bytostech a vůbec všade a prolnout se s ním, jako skrze něho všecko dělat. A naučil mě hned takový krásný výrok před jídlem. Všechny světy, všechny bytosti, všechny věci, jeste s námi. Ať toto přání letí v dáli a přinese všem požehnání. Božskou vlastnost, sílu, kterou chce Bůh námi projevit, musíme si najít sami ve své vnitru. Pokorou, odevzdaností, láskou, vyprázdnění vnitra od žádosti a vůle naší a mlčením. A pak najdeme svého Boha. Všecko pomalinku zanechával, všechno od sebe. I mě, když se o přátelé psali, Fráňo, my nevěděli, když mě tam někdy potkali na spoře, že máš dceru, jak je to možný? A on vždycky tak skromně řekl, to já ne, to Duch Svatý. Hlavní věc je intuitivně žít. Nedělat si pravidla. Neb to jsou pouta. Vzpomínám si, že jsem měla kdysi nějaký horoskop, který se už ztratil. A kde bylo napsáno, že ve stáří získám veliký dědictví. A já pořád, jaký dědictví, kdo by u nás nikdo žádný milionář do celou nebyl. A pak jsem to pochopila po Fráňovi smrti, že to bylo duchovní dědictví. Pak jsem mu porozuměla, pak jsem četla všechny jeho knihy, jeho překlady z těch tibetských. Takovýho nádherného do mě vložil. To bylo to dědictví. To nebylo hmotné, ale tohle. Tak mu denně děkuju a pořád s láskou vzpomínám a lituju, že tak málo jsme se. Ale byla to karma. On říkal, nemůžeme změnit svůj běh života. To není náhoda, to je všecko připravené. Povinností každého mystika je dávat, neb on si uvědomuje stále svoji jednotu s Bohem a protože Bůh stále jen dává a nic nepřijímá, dává pak on také. A proto dávejte, dávejte všem a všemu. Dávejte úsměvy, laskavé slovo, pohlazení rukou. Dávejte myšlenkami dobrými, laskavými. Když už tatídek ležel jenom,
Já povídám, máti, pojď se aspoň jednou na tatínka, pojď. No a tak si pohovořili jen pár slov. A když se na se vraceli tramvají, 19, to byla na Spořilov, to číslo, tak povídá, Ervinko, největší omyl mého života byl, že jsem Fráňu opustila. Hleďte co nejdřív na moji formu zapomenout, ale nezapomeňte, co jsem vás všechny učil. Slova, která jsem mluvil, ve vás ať obživnou. Jinak mě nikde nehledejte, jsem všude, také tedy ve vás.